Takže ahoj, já vás vítám u mé druhé LEGO recenze. A dneska to bude recenze na LEGO Star Wars 75391, neboli Captain Rex's Y-Wing Microfighter. Ten set asi každý víme, proč vznikl, protože se prodával protože se přeprodávala ta jeho figurka, která byla v setu za 15 000, tak se prodávala na nějakých stránkách a prodává se za strašný peníze, takže kvůli tomu to podle mě LEGO udělalo. Jestli víte, o čem mluvím, tak víte, o čem mluvím, a ty, kdo ne, tak si to zkuste vyhledat, ono to podle mě i půjde vyhledat. A to je proč tenhle set podle mě vznikl a já se to vůbec nezlobím, protože 15 000 za set, jestli ten set je krásný, ten Venátor je úžasný, ale když máme figurku Rexe za podstatě ve slevě třeba za 250 korun, proč to nebrat, že jo? A jak už je to tady zvykem, nebo jak to bylo v minulém videu, tak si uděláme nejdřív krabičku. Na krabičce najdeme pěkný obrázek toho jeho Y-Wingu. Je to docela pěkně udělaný, jo. Je to vlastně to jenom render, že jo, takže jako nic, prostě co bychom to mohli očekávat. Tady máme sidebox art, je to prakticky skoro celý Y-Wing, tam je logo Star Wars, jo. Zase jiný úhel toho setu, jo. Jsem rád, že tady máme control panel, takže dobrý, že tam vůbec LEGO něco dalo. A tady máme zase nějaký texty, zase warnings no pieces. A tady zase taky nějaký texty a 1:1 figurka kapitána Rexe. Tak a my jdeme na figurku. Takže v tomhle setu je jenom jedna figurka a to vůbec nevadí, protože to je figurka velmi známého kapitána Rexe, který vypadá úplně úžasně, je to přesně ta samá verze jako z toho UCS Venátoru a vypadá úplně naprosto úžasně. Ta helma je úplně úžasně udělaná, jo. Tady máte, na kolika už misí byl, ventilace, jo, sváry tý Phase 1 a Phase 2 helmy. A dokonce tady máme i rangefinder, což se divím, protože třeba když si vezmete Microfighter toho Boba Fetta, což je vlastně jenom předělávka tohohle z toho setu, akorát je to udělané jako malá figurka, jako malý set, tak tam rangefinder nebyl. A tady je, což je dost jako dobrý, že ho tam vůbec dali. A tak kdyby ho tam ne, tak rangefinderů máme hodně. Zezadu nic není, což u klonových figurek většinou tam nic není. A prostě ta helma vypadá úžasně. Když už máme tu helmu sundanou, tak se koukneme na figurku kapitána Rexe. Tady to vypadá to dost podobně jako klasická hlava normálního. Je to dost podobný v obličeji, tady má jinou pusu trochu a jiný odstíny tam asi budou. Jak vypadá úplně stejně. A tady máme bandáž po inhibičním čipu, takže docela good detail. Jo, docela dobrý detail. A jdeme ještě tady na tělo. Má tady ten skvělý jako nárameník nebo něco takového, prostě pauldron. Možná je trošku velký, jo, trošku menší by mohl být, jo, třeba jako takhle menší, ale nevadí, je to vůbec dobrý, že ho tam máme, jo. A hlavně máme potištěný ruce, což jsou úplně úžasné věci, prostě když si na figurce máte potištěný ruce a nevypadá to jako prostě kousek, jenom prostě bílá ruka čistě, jo. Samozřejmě i tady a jsou jako jinak, každá je jiná, což je ještě taky dobrý. A můžeme vypozorit, že tam LEGO pod ten pauldron dalo tu ruku, protože prakticky nejde vidět, jo. Potom nohy máme úplně klasický, jako klasický Clone Trooper, ale máme tady tu kápy, nebo já nevím, jak se tomu prostě říká, ale máme ji zase potištěnou, protože LEGO to už prostě nechce dělat, nebo já nevím, asi je to pro ně levnější, ale tak co by nespravil kousek papíru, nebo prostě nějakou látku, nejlíp asi černou, a prostě si ji udělat do toho tvaru té kápy a dát to na to. A tak i bez toho ta figurka vypadá úžasně.
A vzadu to má klasický potisk klasického kolorového vojáka. A to by bylo asi všechno k té úžasné figurce. Jo, ještě zbraně má takovýhle klasický pistolky, který většinou byly u kapitána Rexa, to se tak pamatuju, že ono jich moc nebylo, těch kapitánů Rexů. Ale tyhle pistolky se k němu podle mě hodí, takže asi tak. Jdeme na model samotný, který je v tomhle setu. Takže jak už se ten set jmenuje, tak tady máme kapitánův Rexův Y-Wing. Je zajímavý, že ačkoliv každý vychází, jako každý ty 3 Y-Wingy vychází ze stejného modelu, dá se říct, tak ten předek vypadá vždycky úplně jinak, jo. Tady ty kanony jsou vždycky stejný, ale prostě takhle ten předek vypadá vždycky jinak. A mně se možná i ten líbí i nejvíc. Jo, vypadá dobře prostě podle mě. Máme tady dobrý takhle ty modrý které jsou i accurate podle mě podle toho jako většího modelu. Máme tady ty plný motory, že tam nejsou takhle ty, což vypadá i dobře a hlavně to měl i ten jeho Y-Wing to měl. Jak už jsem říkal, tak tady má control panel, který je dobrý, že tam je, jo, protože prostě lepší, než kdyby tam Lego nic nedalo. Jo, máme tady klasický lepší start shootery, jo, prostě střílí to klasicky. Jo, tady máme průhledný dílky. Jo, prostě motory jsou udělaný klasicky, jo, ale jenom jedním technickým dílkem, jo, tady to je prostě aby to jako nikam nešlo. A vypadá to dobře. Teda podle mě to aspoň vypadá docela dobře. A já už k tomu asi nemám nic moc říct, protože je to prakticky Y-Wing, jediná hratelná věc je tady prostě ten start shooter. Jo, to je asi tak jako jediný. A samozřejmě ještě tam taky můžeme figurku kapitána Rexe dát, co by to bylo za Microfighter, kdyby jsme tam nemohli dát figurku kapitána Rexe samozřejmě. Nebo jakoukoliv figurku. A figurka tam vypadá i docela dobře. Takže dobrý. Takže jestli bych vám Dobrý, ještě jednou. Takže jestli bych vám ten set měl doporučit, 100% si ho kupte. A nejenom jeden, klidně víc, protože za mě i ten kapitán Rex, až se ten set vyřadí z prodeje, jakože už se prostě přestane vyrábět, nebo prostě chápete, tak ta figurka půjde podle mě nahoru, jako cenově, podle mě jako by mohla se trošku zdražit, jo. Já si možná ještě jeden ten set koupím čistě investičně, aby, jako víte co, je to 250 korun, což je prakticky nic, takže doporučoval bych si ho koupit, kupte si ho hned teď, jo, kupte si ho fakt, už jenom kvůli té figurce, jo, ten Y-Wing jasně vypadá pěkně, ale když tak nějaký lidi určitě zase už i udělali, co jsem tak koukal, nějaký alternativ buildy prostě pro ten Y-Wing. A vypadají docela pěkně, nějaký speedry a tak. Takže ten si prostě kupte, je to dobrý. A to bude asi všechno pro tu recenzi a u další recenze. Čau.